Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild a u další epizody z mé minisérie v honbě za Grade Vanem. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, já pokračuju na mapě Silver Reach Peak v honbě za Grade Vanem, a dneska si ukážeme dva nádherný legendáry. Uvidíme, co z nich bude nebo nebude, každopádně pokračuju dál, válcuju to. Mám za sebou momentálně 439 zásahů do medvěda černýho tady na Silver Beach Peaks a mám tady dalšího legendára 22 až 24. Trojka, ale tento je teda nádherný. To je špičková záležitost. Opravdu špičková záležitost. Uh, jsem tady u tohoto jezera, který je moje nejlepší na tým Medvědy Černý. Možná to bude i vaše, vaše nejlepší jezero na Medvědy Černý. Každopádně moje. Moje jezero nejlepší, to je jednoznačně. Je to tady toto. Druhý moje nejlepší je tady toto. Každý z nás to může mít jako jinak na té napě a je potřeba si projít a zjistit to. Každopádně, já mám za sebou 400, a on se mě dělal do pohybu, 439 zásahů a tady toto bude můj 440. Ale než se k tomu, než se do toho vrhneme a než si ho tady pěkně střelíme, protože on se mě tam mrška trošku. Trošku schoval za smrček, tak se samozřejmě podíváme na to, co se stalo, než jsem se dostal až tak daleko. Protože můžete si všimnout, že máme 1, 1 46 872 peněz, což je hodně, hodně přes, nikdy jsem milion ještě neměl, takže poprvé jsem dosáhl na svůj milion a musím říct, že tady tou svojí akcí tím grindem na toho Grade na Mervida Černýho jsem přišel na plno zajímavých věcí, které jsem oře vůbec nevěděl, což vlastně člověk se pořád něco učí. To mě jako trošku překvapilo, že jsem přišel na nějaké zákonitosti, které mě byly i, i tak do tak dlouhé roby vlastně herně uh, skryty. Tak, repak, on se mě skoval? Dívej se na toho hajdaláka. Hmm. Tady, tady za tím stromkem, je to neveděl. já se můžu klidně posunout, protože to jediný, co odsud budu střílet, tak bude právě, právě ten legendár. Dneska ukážeme, dneska si ukážeme dva ty legendáry. Já mám ještě jednoho zachyceného, jak jsem, jak jsem střelil. Jinak tady nejsou vůbec žádní jiní pašáci, Jenom ten jeden legendár, tady zatím to se mě někde skrývá. A toto je von, to není, to je pětka. Je on, toto je von, toto je von. No a než si ho střelíme, tak se pojďme podívat, co všecko to obnášelo, než jsem se sem za posledních pár výstřelů dostal tady u toho jezera dvou kolochu, tak tady se s něma normálně roztrhl pitel s těma legendárama, protože ještě nedávno jsem tady střelil jednoho a mám tady zase druhýho. To mě podrž. Momentálně tady teda není nic jiného, jenom ten jeden legendár. OK. 1649, já jsem mrknu tady doleva. Jo, hele, přece jenom tady něco je dvojka, pětka, no dobrý, dobrý, to je, to je slabíčko, ale toto, tento už vypadá hodně diamantově, protože má 22 až 25. Ta je ta šance podstatně větší než u toho minulého legendára, který jsme potkali. Tady, jo, počkej, divé se, už se, oni tam vylízají ze stromu, ty Oni tam snad byli, ty brďo, oni tam snad byli na stromech. Počkej, počkej, co? Co se tam děje? Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Já jsem se lekl, že snad ta... Co ty tam tancuješ? Co ty tam tancuješ? Takže dvojka, čtverka, pětka, trojka. A co tady tento? Jo, dobrý, dobrý, stojí tam. Tak to je důležitý, stojí tam. A seš tam dobře, dobře, kámo. Dobře, nechoď mě nikam. Ty nechoď mě nikam a seš na 300 metrů nebo na kolik? Já si to vždycky... Na 150, já jsem si to myslel, hele že to mám dobře, Máš mášu tam, mášu v kožichu, kde pak je, no je tam určitě tlak, to je jasný, a nespadl on mě do vody, tak kdyby mě spadl do vody, tak mě sem přitek, při, připlul, ne, přitekl, <laughs> připlul by mě tady, ale to nevadí, tak, takže tam, tam si hodně věřím na toho, na toho diamanta, co tady tento? Hm, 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 hm. Nic, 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 nic. Pojďme na druhou stranu. Tak a tady sice vyplašíme ty, co tady máme. Mrknem, co je na druhé straně. Trojka, trojka. To je salátek, čevoče. To je salátek. No, pojďte, pojďte, kluci, utíkejte. No. Uděkej! <laughs> tam je další, no, ale to jsou, to jsou, hele, ty to momentálně nelovím. Jdeme potvrdit toho diamanta, legendára, devítkovýho, OK, já předbíhám. Pojďme potvrdit toho legendára a v tom bych v tom byl čert, kurně, aby, aby to nebylo. Já teda nevím moc, kde je, jako, trošku mě překvapuje, že ho tam nevidím. Jo, tak měl jsem pravdu, že mě plave na druhou stranu. <laughs> Ach jo, kluci. No a tady ho máme, pojďme si ho potvrdit, fešáka, tak co kamaráde, a je to tam diamant, tak víš, 23,50 je docela pěkný hodnocení teda, ale to je jako, to není vůbec jako špatný. 23,50, 282 kg a na 186 metrů, fakt jako, to není vůbec k zahození tady ten diamant, takže ze čtyř devítich, legend, devít, devítek legendárních, kterých jsem potkal, tak mám teda tři ty diamanty v rámci toho mýho honu za Gradevanem. A jsme u stanice jelenců ušatých, jestli to říkám správně. A další mýtyčák, ty bláho, tady to, tady to začíná opravdu smrdět tím, tím Gradevanem. <laughs> Sice malinko, ale začíná. Malinko ale začíná, protože toto je, Tady bych potřeboval dát tu sedmičku a tady tu osmičku mítickou. Tu osmičku dám určitě 227 až 290, 21 až 23. No ty půjdeš, kamaráde. Furt v tom stejném dnu, stále jedu ten stejný den a už jsem nalazil na jednoho legendára, jednoho mítičáka a toto bude teda další mítičák, 167 metrů. A kdybych pak zvládl ještě střelit Tady tohoto, ale to bude těžký. To bude hodně těžký, to nevadí. Uh, něco tam, něco tam dáme, něco tam dáme, něco tam dáme a začneme samozřejmě tady tímto a oh, rýc do brku. Já nemám vůbec žádný náboje. Jak toto se může stát, kamaráde? Jak toto se může stát? Tak, máme připraveno. nástřeleště změníme. Tak. Ale! Dobrý, dobrý, dobrý. Dal jsem je oba dva. A teďka, teďka, co tady běží? Štverka, šestka. Tady tu šestku dáme, až se zastavíš. Ale tak tu jsem dal blbě, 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 blbě. No, vidím to, vidím to. Blbě, co je toto? Štverku tu nechcu. A tady ještě vidím trojka. To nevadí, hele, to, co jsem... Počkej, tady ještě někdo. Co ty seš zač? Zdreni. Tak, a už utíká. Co to bylo? Dvojka, takže to mě stejně... Počkej, počkej, tam je ještě jeden. To je taky dvojka. Hele, to nevadí, protože já jsem chtěl... Já jsem chtěl hlavně dát ty dva a to je sedmička a osmička mytická. Ta osmička mytická je samozřejmě hodně, hodně dobrá záležitost. To mě těší, to mě těší, to mě těší. Počkej, počkej, někdo nám tam běží. Někdo nám tam běží, co nám tam běží. Štverka, štverka neberu co to to dvojka neberu. Já si zkontroluju ten tlak, jo, tak ten je úplně v pohodě. Ten je, ten je ale absolutně naprosto úplně v pohodě. Já si myslím, že už nám tady asi nemíní přijít žádná. Ta šestka, ještě tu šestku bych jako chtěl dát, ale... Hmm. Zas Zase nemůžu být jako moc nenažraný, jo, přece jenom mít v jedné epizodě dva mytický, jednoho legendárního a ještě pár sedmiček tak to, by si přál každý lovec. Pozor, pozor, pozor. Tak toto je, ale toto, toto musí jít. Toto musí jít. Vydýchej se. Ale ne, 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 Protože no, hele, nemyslím si, že by to dostal úplně nejlíp, ale nedá se svítit, hold, prostě. Nedá se svítit, hold, počkej, počkej, co to tam zase vyběhlo z toho lesa. Daleko hled, ne mobil, ty, co se půjde, budu dívat na mobil. Čtverka, sedmička, další sedmička. No ale tu už nemůžu střelit, bohužel, to bych si tady, to bych si tady nadělal ten tlak, tak, takže to bude muset počkat. Toto je sedmička, Jasná sedmička, výborná, skvělá sedmička. Děkuji ti moc. To se samozřejmě počítá. A tady někde musí být nahoře i ten uh, mítičák, že jo? Co? Kde pak ho máš? Kde ho máme? Tady, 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 tady tady. A nechceš mě říct, že jsem ho dal špatně. Tak, to byl ten sedmičkový naštěstí. Ten to nedostal úplně nejlíp. Ale asti, tam musí být, tam musí být někde ještě jedna stopa toho mýtického medvěda. Ty jsi rafan, ne asta, já si to pletu. Ale sedmičkový se zase počítá, i když špatně střelený, to se nedá už nic dělat. Pojď, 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 Rafe. Tady musí být ještě stopa jednoho. Není tam vzadu? Čebeče, neviděl jsem ho teďka. Neleží tam v těch kříkách. Ještě tady musí být jeden, jeden, jedna stopa. Tady dole. Jo, já jsem slepej. Toto je von, Jasan. Tady byla ta skvrná, tam byla barva a tady leží. Tak pojď. A je to on. Mityčák 21. Skvělá záležitost. Opravdu skvělá záležitost. Špiča. Špica. My jsme zpátky u dvou kolouchů, zase zpátky a tentokrát tady je teda Mitičák. není tady, Není tady uh, legendár. Mytičák pětka, čtvrka, šestka, OK. Šestka není vůbec špatná, takže toho mityčáka pojďme střelit dřív, než sem dorazí ta šestka. Nejsu si jistý, že jsem ho trefil dobře. Nejsou si jistý. Ale myslím si, že jo, myslím si, že jo. Jo, to je on. Dorazila nám tam ta šestka, tak pojď holka. Ty jdeš vedle něho. 50, výborný, skvělý. A ah, ty to dostaneš. A dál už, dál už nestřílím, hele. Dál už nestřílím. A pojďme, pojďme potvrzovat, jako neskutečné, fakt neskutečné. Začíná to ne z taktika začíná ne z to Pojďme potvrzovat, máme tam šestku, máme tam mityčáka. dneska už je to po device legendární, další fakt jako zajímavý kousek, osmička mytická, to se samozřejmě počítá, teď se proti nám rozběhnou ti medvědi, co máme na druhé straně, pětka střední, ale ti vapiťáci, ti vypadají někteří fakt jako nádherně, je tady ještě nějaký medvěd, jo, to víte, že tady jste, tak utíkej, hu, hu, hu. už, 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 utíkej, tak, toto je ta šestka. Nějaký za mnou, přede mnou, vedle mě. Nikdo. Skvělý. Tak, toto je ta šestka. 18,90. Jako slabá, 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 čoveče. Hele, nic moc. To bych jako si představoval lepší. Ale tady toto bude lepší samozřejmě. Bře, osmička, mýtická, To se samozřejmě, to se samozřejmě počítá. Tak pojď kamaráde. 21,50. No, tak ještě byl daleko do legendára. No a než jsem to stačil potvrdit, tak hele, dívej se, na druhé straně se nám objevila další šestkovka. 18 až 20, mm, no dobrý, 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 pojďme, pojďme, pojďme. Co tam je? Tam je štverka, tam je štverka, to si pamatuju, ne, to, to je jelenec, OK. Tak to si pamatuju, počkej, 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 jak jsi tady byl daný? No, hele, to nevadí, jdu tady na ten posedek, to mě jako je úplně jedno, šestkovka. No a se, co se tam sešlo za skvadru, jo. Jak si tam pěkně pasou společně, kde je? Tady. Tak, já jsem měl ale tam ten, toto je moje nový, nevadí, nevadí, nevadí. 300 metrů nástřel, jasný. A kde je ta šestka? Toto je on, toto je on. Tak já bych potřeboval, aby se zastavil s kamaráde. 75, 50, dostal to nádherně, dostal to nádherně a už tam leží. A tento by možná byl ještě dobrý, tato pětkovka. Ty možná ještě půjdeš taky, mám poslední náboj. 75, 50 a já si myslím, že může mít na druhou stranu potvrzovat. Tak pojď, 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 utíkej, utíkej. Jo, jo, začíná se dařit. Já už úplně cítím toho desítkového grade gradevana. Jak prostě sem přijdu a on tam bude stát, rozumíš, tady pěkně, takhle a to si vychutnám, ty bláho, to si vychutnám. To bude odměna tady za tu, za tu práci, za ty naběhaný kilometry, nastřílený medvěry, odtahaný samozřejmě. Tak, toto je ta pětka, jenom tak mrknu, co se děje na druhé straně. Na, na druhé straně je klid, což je v pořádku. Tak, toto bude pětkovej. 18.30 jako není vůbec, vůbec špatná pětka, čověče. 169 kg, to už, to už, je, to, už je horší, ale OK, pětka berem a nekecej, že mě jdeš odplouvat. No a samozřejmě je čas ulovit si i tady tohoto uh, devítkového legendárního medvěda. Jeho hodnocení nevypadá vůbec špatně, 22 až 24. To už uh, vypadá docela, docela jistě na toho diamanta protože ten je od 2280 takže já doufám, že to tam bude a jinak asi nic jiného nestřílíme hele, hmm, to nechcu trojka vůbec pětka, hele, momentálně ne samice trojka, ok takže tady zprava něco, ale Pojďme si to pěkně potvrdit. Je to můj 440. úlovek. Je to můj pět, pátý, pátý, legendární medvěd, v rámci kterého jsem tady na těch 440 úlovků narazil. A je zatím strašně, samozřejmě strašně plno práce. Je to, to chození po té mapě. A furt, co tady vpravo běží, no tohle nebudou asi už žádní legendáři. Takže na 440 úrovků jsem narazil na pět uh, legendárních medvědů. Doteďka to zatím byly tři diamanti a uh, jeden troll. A tady si myslím, že by to teda mohlo být úplně, úplně v klidu ten diamant. Kde ho máme, Rafane? Krucíš, kde je? Tady je teda jako ty brďo, tady je rušno jak na Václaváku. Kde je, kde je? Hledej, hledej. Jo, tady má, tady má stopu. Jo, tam je vzadu, v pohodě, OK. Tak jdem na tebe, kamaráde, tak jdem, tak jdem na tebe. No a pojďme se na to mrknout, pěkný hodnocení, 23,30, 275 kg, je to můj čtvrtý diamant z pěti nalezených legendárních medvědů v mého dvě honbě za grade 2. na 160 metrů. Myslím si, že je fakt jako povedená trofejčka. To je pašák prostě. No divé se, a když už mě tady hra nemá co sázet, tak mě tady dává medvědy jedničkový, nekecej. To jsem snad ještě nikdy nevěděl, neviděl jedničkovýho medvěda, kecej. To teda úplně čučím, že může být medvěta jedničkovej. Tak, pojďme se podívat tady, my jsme ještě zpátky 21.17 na mapě u vězera 3 kolouchu. Pojďme se podívat, kde to lovím. Já to lovím tady u těchto jezer pěkně, takhle celý až dolů, až semka, tady se mě taky objevil medvě, takže celým tady v tom spodním pásu u tohoto jezera, tady u tohoto, všude tady u těchto jezer lovím vlastně ty medvědy a tady potom nahoře samozřejmě jezero dvou kolouchů, takže toto jsou ty místa, na kterých já se snažím momentálně lovit ty medvědy, Mám tady samozřejmě plno stanů, plno trojnožek. Ty trojnožky nesou vidět, což je, což je, škoda, ale doufám, že to co nejdřív opraví. To, to je ten můj jedničkový. OK, já si myslím, že pro dnešek to určitě stačilo. Byly tady nádherné úlovky a budu pokračovat ve své honbě za Grade Vanem. Díky vám všem za komentáře, díky za lajky, díky za podporu. No a budu se těšit u nějakého dalšího videa ze série The Hunter Call of 2 tady na kanále Krobot. Mějte se fajn a zatím čau.